Na podzim roku 2009 po dva víkendy v malé kovářské dílně střední odborné školy v Boru u Tachova probíhal kovářský kurz. Vyučujícími byli kováři Bohuslav Ježdík a jeho syn. Kovářské učedníky na začátku seznámili s kovářským nářadím a základními kovářskými pracemi. K ohřevu materiálu měli připravenou kovářskou výheň a plynovou pícku. Na nástěnném panelu byli seznámeni se správnou teplotou ohřevu materiálu na kování. Když někdo učil, začínají kovat špičku, tak všichni začínají od kraje toho materiálu. To je základní nesmysl, protože v tom ti ta špička nejrychleji cestydne a ty potřebuješ v té špici udržet teplotu. Vyučující kovář pan Ježdík názorně předvedl několik kovářských operací. Zhotovení kovaného hřebíku. Správně odkovaná ta, tak si ho vemu, dám si ho tam. Srovnám si ho, aby ho měl středově. Pěchování materiálu. Dělení materiálu sekání. Jo, jenom prostě pondáš a ten tis prostě se stříhá sám. Jo. Má hladký střih, jo. Žádný pokřivenky. Ozdobné kování. Může to být ukončení pantu. Mladý kovář Ježdík předvedl kroucení kulaté tyče. Mohl by klidně vyrábět mikulášské hole. Pořádně utáhnu. Jo, a ještě když si nechceš teda uspořit, tak si vmeš, vlastně takhle to máš hůře. Kovářský způsob děrování. Nasypu do té díry ten uhelný prach. To má tu funkci, že ty plyny, který tam vzniknou hoření vlastně, my ten neurusy. A ty plyny mi ho vyrazejí ven. Asi to naště dobu. Ozdobné jednoduché kroucení čtyřhrané tyče. Druhý ozdobný způsob kroucení. Čtyřhraná tyč se ze všech stran naseká a známým způsobem se zkroutí. Teď si ten materiál vlastně přes tu hranu, která z toho vyleze, tak ta hrana se zaklepne a ona udělá. Nic vznikne tvar připomínající konopné lano. Mám chytře na to koukat. Já neumím. Po skončení předvádění základních kovářských prací se naplno rozběhla plynová pícka. Kovářští adepti netrpělivě čekali na ohřátí materiálu na kovací teplotu. Pak se pustili do výroby kovaných hřebů. Kovali nejen muži, ale i děti. Do tvrdé černé kovářské práce se dokonce zamilovala jedna žena. Začátek nebyl slibný, ale stačilo několik neúspěšných pokusů a už se z kovářských adeptů stávali kovaříčkové. Velkovýroba kovaných hřebů se přímo rozjela. První vykovaný hřeb vlastní rukou. Radost a nadšení.
Zájem byl také o techniku kalení a popouštění. Weil hier von hinten kommt die Wärme, hier ist das sehr weich und hier vorne ist das sehr hart. Und du musst den Übergang vergleichen. Ja, weil hier hast du 1 Zentimeter sehr hart, aber hier hinten wieder sehr weich. Ja, super. Fundament ist stark und, ja, und elastisch. Und richtig. Ja, das ist ganz witzig. Pan Schindelář, profesí sochař, si zde vyrobil i svůj pracovní nástroj. Nezůstalo jen u hřebů. Někteří se pustili do složitějších výkovků podle vlastní fantazie. Kovářské umělecké dílo nesmí zrezavět, proto se ještě horké napustí včelím voskem. Tak jako dřevo v truhlárně má svoji vůni, tak adepti kovářského kurzu se přesvědčili o tom, že žhavé železo a kovárna příjemně voní.